Takže, čus lidi, já vás zdravím po nějaký už době zase a mám opět špatnou zprávu a jako už je to fakt štve, protože tam ten server, nevím proč, nechce se mi nějak načíst, takže jsem se na ně vyprdl, no prostě v dobrým slova smysl a začnu asi od znova na jinačím serveru. A zkusíme to znova. Jo, děkuji vám za zhlédnutí, za lajky, byly tam i nějaký odběry, toho si vážím. A jak můžete vidět, majitel mi trošku pomohl a tamhle, vidíte? Tam je checkpoint a je tam spaven. Je 21 000 metrů odsud. Takže neměl by být problém, že jakoby nás někdo měl rozgrýfovat, jelikož já si zřejmě nebudu dělat tresku, jestli tady bude s námi nějaký kamoš. Pokud budete někdo chtít, tak napište. IPčko vám dám do popisku a začneme si hledat nějaký místečko na dům. A chtěl by to i nějaký gumovník, by se třeba, aha, tamhle je. A že by tady byl trhlina. Opravdu mě to mrzí s tam tím serverem. Celkem to šlo. Už jsem tam měl i věci celkem hodně. Ale bohužel. Počkat, tamhle vidím pláž. To by bylo dobrý si udělat tadyhle su pláži někde dům. Slepice zabijem. Umři, žide. No, tady by to celkem šlo, ne? Nějaký psy. Ale už se někdy, fakt musím se někde usadit, jelikož potřebuji si vynakopat kámen. A už nějak dohnat to, co jsem měl na tamtom serveru. No, tak já si myslím, že se mezi tím tady někde usadíme, ne? Jestli máte menší, jako, jestli se to video bude sekat, tak ho zřejmě nedám na YouTube, protože byste dávali akorát dislikey, já se ani nedivím. No. No, já se tady někde to začnu. Já jsem si mohl vzít tam ten krafťák. Udělám si 2 truhly. A dám si set home. A já hnedka budu natěžit si kobl. Abych si mohl udělat pec. Cože? Oh my god, co to je? Jo, aha! Jo, už to chápu. To je... znáte, já nevím, jestli to znáte, to je takový plugin, myslím. A když položíte čestku, tak vám to udělá něco takovýhleho a to vám značí nějak váš pozemek? Nevím, nějak takhle to mělo být. A to je docela dobrý plugin a na normálním Minecraftu jsem ho teda neviděl, myslím, že to je jenom na Techit. Nevím. Taky zřejmě při videu budu trošku smrkat, protože jsem nemocen. To už jsem říkal, myslím, na tamtom serveru a už se mi to zlepšilo, proto jsem šel na počítač. Protože já jsem byl úplně mrtvej. Bylo mi blbě. Teď už mám akorát streamu. A všiml jsem si taky u těch videí, že mě málo slyšíte, tak... No. Ty brďo, ten panaček. Ty jo, to je díra. No jasný, vypadni ode mě. Jako bych to nečekal.
No výborně, tyjo, už je konec světa, nebo co? To mi nedělejte, já nechci umřít, jo? Nechci, jo, nechci. A hezky je odčurám takhle. No, pojď. Au. Ale neser mě. Jak když se našlu, jak se neznám. Kde je? Dík. Se mě zalekla, zdrhl. Oh! Oh! No, tak to jsem myslel, že to bude horší. Já si sem dám waypoint. Hele, je zrovna taková pěkná barva dia. Koukněte, jak jsem to sladil. Já jsem cool. Toto si děláš srandu. Tak ty kráso. No, tak to máme pěknýho Ježíška. Sice ještě nejsou Vánoce, ale dá se to tak brát. No, já si myslím, že ten jeden waypoint úplně stačí, ne? Ty kráso. Hnedka 2 diamanty takhle najdu. Řekněte, že to není dobrý. Tento díl bude takový kratší a opět budu spíš kopat fullscreen a budu to asi dělat jenom do těch 15 minut ty videa. Já tady ještě dokopu to železo, půjdu to domů odnést vypálit. No, já se bojím, abych tam nežuchl. No, hop. No, tak prdím na to. Jdu home. Tady si vemu ještě ty stejky, dám vypalovat železo. A já jsem si mohl vzít nějaký uhlí, co? A jo, zase Simpson. No. Já si asi fakt brzy pčiknu, já to cítím. Nesmíš? Ne. Tak to dál zase na chvilku pokoj. No. Já si myslím, že tento díl prozatím ukončím. A IP vám dám do popisku, uvidím, jestli vůbec ještě tady budeme hrát. Nevím, zřejmě jo. V příštím díle si samozřejmě zase uděláme nějakou tu chýš. Trochu to tady vysekám. A ne, já to udělám full screen. Já vás nebudu tím trápit. Dům si tady udělám full screen, trošku budu kopat, ty diamanty budu vykopat a uvidíme se příště, tak čus, že já se to budu pokoušet nějak napravit a taky by to chtělo nový mikrák. Do prčic. Ježíši, já jsem trotl. Tak, no. Dělám si pec, hodím to, no tak já si to hodím vedle, no. Bože. A upeču si to maso. Nejdřív tohleto. Ještě si vezmu tohleto. A udělám si krumpáč a meč. Takový to nejdůležitější. A půjdeme hledat nějaký železo. Co by byl tekit bez železa, že jo? To bych ani nebyl já. A já už mám papání. No, ještě tohle. No, já bych si mohl udělat ještě sekerku, co? Doufám, že tu mají trikapitátor. Jinak bych mohl říct majitelovi, aby jsem dal trikapitátor. No. To ještě tohleto a tohle. Mohl bych najít nějakou jeskyni tady v okolí. By se to hodilo po tomhletom prvním videu hnedka. Protože
aby to bylo nějak zábavnější. A konečně můžu sprintovat. Tak jeskyňo. Kde seš? Jeskyňko. Do prčic. No tak dobrý. Ještě jednou takhle skočím a budete mi kupovat rakev. Nehlaste se všichni. No. Takže, tady je slepic. Co jim je? Tyjo. Ty tady dělali nějakou nehezkou činnost. Uchyláci jedni. Mě by zajímalo, jak poznají, kdo je kdo. Jestli holka nebo kluk. To by asi Menta zajímalo. No. Tak to, jo, super. Tak tohle jsem přesně hledal. Jo, já si ještě tady nakopu. Oni tu nemají trikapitátor. To je škoda. Mám celkem lagy, nevím proč. To nám takhle. Většinou mám tak 100 fps, ale teďkom to nevypadá na 100 fps. Mám 18, 28. No. Nějaký divný. Ježiš. No. Tak takhle. Au. No. Tamhle vidím už nějaký kámoše. Už mě přišli pozdravit. Jako v prvním díle hnedka Creeper. To je jako úplně bombo. No doslova bomby, no. Já mu to jednou oplatím. No, pojď. Železo. A mě by zajímalo, proč mám tak málo FPS do prčic. Jo, a navíc povšiml jsem si, že na YouTube nemůžu dávat asi videa nad 15 minut, což je celkem blbý. Jsem chtěl dát nějaký i delší, kolem těch půl hoďky, 30 minut. To by mohlo stačit úplně na pohodu, ale bohužel to nejde. Děláme si partočí. Jo, hele. Spawner na skelíky. Pojď, nakopu ti říct. No, skelík vlastně nemá. Takže nic. Zase fail. Tak. Spawner taky zničím. Teda nic moc. Jsem doufal něco lepšího. Ale jsme ve výšce 29. Au. A já si asi za chvilku pčiknu. A to není dobrý znamení. Kudy? Půjdu asi zpátky nahoru. A budu šmejdit tady v těch cestičkách. No, běhej, tlusťochu. No. Ty brďo, ten panaček. Tyjo, to je díra. No, jasný, vypadni ode mě. Jako bych to nečekal. No, výborně, tyjo, už je konec světa, nebo co? To mi nedělejte, já nechci umřít, jo? Nechci. A hezky je odčurám takhle. No, pojď. Au. Ale neser mě. A když se našlu, jak se neznám. Kde je? Dík.
Se mě zalekla a zdrhl. Oh! Oh! No, tak to jsem myslel, že to bude horší. Já si sem dám waypoint. Hele, je zrovna taková pěkná barva dia. Koukněte, jak jsem to sladil. Já jsem cool. Toto si děláš srandu. Tak ty kráso. No, tak to máme pěknýho Ježíška. Sice ještě nejsou Vánoce, ale dá se to tak brát. No, já si myslím, že ten jeden waypoint úplně stačí, ne? Ty kráso. Hnedka 2 diamanty takhle najdu. Řekněte, že to není dobrý. Tento díl bude takový kratší a opět budu spíš kopat fullscreen a budu to asi dělat jenom do těch 15 minut, ty videa. Já tady ještě dokopu to železo, půjdu to domů odnes vypálit. No, já se bojím, abych tam nežuchl. No, hop. No, tak prdím na to. Jdu home. Tady si vemu ještě ty stejky, dám vypalovat železo. A já jsem si mohl vzít nějaký uhlí, co? A jo, zase Simpson. No. Já si asi fakt brzy pčiknu, já to cítím. Nesmíš? Ne. Tak to dal zase na chvilku pokoj. No. Já si myslím, že tento díl prozatím ukončím. A IP vám dám do popisku, uvidím, jestli vůbec ještě tady budeme hrát. Nevím, zřejmě jo. V příštím díle si samozřejmě zase uděláme nějakou tu chýš. Trochu to tady vysekám. A ne, já to udělám full screen. Já vás nebudu tím trápit. Dům si tady udělám full screen, trošku budu kopat, ty diamanty budu vykopat a uvidíme se příště, tak čus.